Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího partu na Let's Play ze hry Dead Space. Z jedničky samozřejmě. Minule jsme byli za naším šéfíkem černým. A vůbec nevím kam mám jít. Jo, takhle se to dělalo, dobrý. Vůbec nevím jaký to je part, samozřejmě, jak mě znáte. Oh, on to zvládl. Ne, on je živý, on je živý. Běž, Foriste, běž. Ježíš, on to rozbil. Asi se o to zasekne. Běž, Foriste. Ty vole, on je za mnou, uf. Nabíjej. Jasně, že musí střílet ze zadu radši, ale... Au. Kde? Jo. A val ty prachy. Tu máš. Oh, shit, to bude zase začátek tohle. Vině. Dobrý, to mi stačilo teda pro dnešek, takže to ukončuji a... A jak je tam. Nevím, jestli mám dva, nebo mám jeden ten úzel, teď nevím. A myslím, že mám jeden. Dva mám. Tak vezmu ovou řezačku, kam ji pošleme. Sem ji dáme, že jo? Ať se přiblížíme tady, ke kapacitě a ke škodám. A pak tady ještě na rychlost a nabíjení. No. Já myslím, že takhle mi to bude vyhovovat. Já budu chtít především vylepšovat tu řezačku. Jo, ještě aktivovat ten, ty výtahy. Ale já jsem chtěl mapu. Video tady. You'll all be tried for mutiny. Kind, make them listen to reason. Settle down, then. Hold him. By maritime law, article 5469, I hereby declare Captain Benjamin Matthias unfit for duty. The martyr must be delivered to the church. Terence, please! I'm sorry, Ben, but I can't let you do this. Traitor. Heretic! Hold his head. Murderer! Hold him! He's dead. No, it was an accident. I had to stop him. Arrest the doctor. Aha, takže vidíme, co se tady stalo. Vůbec nevím, kam jedeme. Zatím mě to absolutně nezajímá. Udělej kukuč na mě. Už tam někdy dojedem.
Tak dámy pánové, sekli jsme se ve výtahu, nákladním dokonce. Pojedeme až do nekonečna. Představte si to. Až do nekonečna. A to už stačí, no, si kecám. Tak dělej. Kurva, co to je? Slyšeli jste to? To ne. A to světlo. Tomu nepřidává. Ta krabice se hejbla. Něco šeptalo. Radši to uložím. Počkej. Já budu to ukládat tady. Na druhou pozici to dneska ukládám. Kdyby se zase něco posralo mi. Laserová pistole. Teď je jasná pást. Jak to ještě na něj svítí. Tímhle mě nenachytáš. Tak kdyby se zvedl tenhle za mnou, tak jo, vole, to bych se posral. Ono je dobrý, že to v některých případech je docela okatý. Kdy se zvedne a kdy ne. Gravity plating is malfunctioning. Keep an eye out for any kind of distortion effect coming from the floor. It could be dangerous. Já tě vidím. A ty jsi zbugl a já tě rozstřílím přes to. Nebo taky ne, no. Oj, to vystřelo nahoru. Lol, to je vůl. Já mám místo na to, no. Jo, vidíte, tady to je ono. A máš to, svině, jedno. Tešky obejdeme v klidu. A tebe si rozstřílíme a pošleme tě nahoru. Ty vole, já jsem se lekal teď doslova. Ale střílej! Jo! Ta hra mi dává, ale dobře mi dává. Co je zavolé za místnost, tohle. Ne. Běž. Ježíš, ještě ty. Zkouší ta hra.
Co je, bolí to, viď? Bolí to. To víš, že to bolí. Ještě, že je tady bublej, kur. Ne, není, já to zakři, kurva. Lol. Zakři. Jo, upadla mu ruka. Energetický úzel máš pro mě, tak to si hodnej, no. To je, jo, to jsou kabely. Na něm se teda dobře doslova vypisovají náboje. Tam neprojdu, ale... Čum, jak mě to zabije, a ho budu muset chvíli znova. Počkej, ne, já můžu použít tohle. Halus. Progress with the tracking grid. One of the cannons is giving me a hard time. Keep moving. Uhni. Tak, dobrý. Tak dneska jsme dvakrát si zabojovali s tím chytrým. Plamenomet nepotřebuju vůbec. Ty vole, ty jsem do toho málem soupl tam. Opatrně, opatrně. Já jsem něco slyšel a to byl ty a ty jsi mi utek do toho a ty na mě vyskočí. Bum. Peníze a ty máš pro mě plazmovku. Tak a uložíme si to po druhý a ještě stihneme kousek dneska. Kolik nahrávám? 14 minut necelých. Mám je dolů, doufám. Kolik mám místa? Tady mám schéma obleku a schéma laserové pistole. Oblek třetí úrovně, ten by si koupil. A kolik mám peněz? 47 tisíc, tak to je pohoda. Ale oblek třetí úrovně se bude hodit, že se budeme potkat tady ty velký hajzly, jak jsme potkali dneska dva. Ty mi teda dali do slova zabrat. Vezmu tu druhou zbraň teďka. Žer. Ale to moc nejde. Až si tu normální mají. Au. A tady je chlapci. Jak na... Na co? Nevím, teď mi zrovna nic nenapadá. Tady žádná hostina není, pánové, já vás nepozval na večeři. Nebyli jste zvaní na večeři, tak to nechoďte. Prosím vás. Co je tady?
Vzmluvu energie jsem tady nechal, protože jsem neměl vhodné místo. Potřebuju vůbec, to ani nezbírej. Já jde se za ním. Nebo z druhé strany, tady toho výtahu. Jo, z druhé strany. Ale tady někde bylo to, ne? Tady byl ten obchod, myslím, tady, takže já bych se chtěl podívat na ten obchod, protože myslím, že nahoře žádný nebude. Jo, tady je obchod. Já uvolním se mi místo v inventáři za prvý. A já si hned inventář rozšířím tím, že si vylepšíme, koupíme nový oblek. Oblek třetí úrovně. Za prvý budeme víc vystužený. A za druhý budeme mít víc místa v inventáři. Medvědce a medvědce jsou potom hezčí obleky samozřejmě. Tady se jenom takhle vystužovali, no. A teď už vypadáme teda líp, jak jsme vystuženější teďko. A co si koupíme dál? A vždycky už mám dva. A kupovat nebudu, teda asi zatím, když mám dva. Tady byla ta lavice, takže ještě půjdeme k té lavici. A použijeme ten jeden, když mám teda dva. Kdo ví, kdy zase narazíme na lavici. A hodíme to sem. A příště si koupíme buď nabíjení, který se taky bude hodit. Pak škody, nebo škody si možná koupím, ne? No, uvidíme, ještě si to promyslím. Ještě si to promyslím. Použiju lékárnu, ať je doplníme zdraví. Takže podíváme na inventář, tak je na jednu plošinku tady delší. Plus tady o dva, nebo nějak tak. Já už si to nepamatuju přesně. Nevím, kolik je tady obleků, myslím, že čtyři, myslím, že pět jich je. Pět. Takže příště by se to mělo zvětšit asi o... Nevím, asi ještě o ten jeden řádek doplnit plus nějak. Jak ty čtyři a pak ještě čtyři, no asi. Pokud najdu to schéma samozřejmě, že jo. A úkoly? Kde byly úkoly? Mapy byly úkoly, že jo. Jo, ještě máme přesměrovat to napájení. Dvakrát. Jednou se nám to povedlo, tak ještě jedno. Úroveň jedna. Jdeme dolů. Isaac, listen up. I've gone over the MedSci reports. These things are biorecombinators. They take dead tissue, absorb it, and mold it into new forms. One iteration seems to have the sole purpose of infecting corpses. The others, well, seem to be making corpses to infect. And that body tissue we keep seeing on the walls is part of it too. I found a report that says it's a habitat changer. Měníš prostředí. Zajímavý. Tak beru a beru. Mám nabito. A tady mám taky nabito. No a já myslím, že když tady máme ukládací pozici, že to tady uložím a ukončím. Ne, pod to. A už si, že to pro dnešek bude stačit. Příště se podíváme na do těžební paluby. Ovládací místnosti, do ovládací místnosti těžební paluby. Můžeme nakouknout za roh. Jo, taky mrtvoly a to, takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte like, komentář, odběr, cokoliv. Nějakou radu mi můžete dát cokoliv prostě a děkuju vám za pozornost a uvidíme se u dalšího partu nebo u jiného let's play, takže zatím čau.